Mám velkou pokoru před tím. Po delší době se za volant závodního auta vrátil Dan Landa. Zatím je to jenom tady na testu v Malontech, ale vypadá to, že bychom měli mít možnost Dana Landu vidět za volantem závodního auta častěji. Dan přesedlal ze Škody Fabia R5 do Mitsubishi Lancer, chystá se na start na Radounské rally. No a jak se na to těší, co ho k tomu vedlo, na to vám odpoví možná dnešní video novinky, tak pojďte si s námi poslechnout rozhovor, který jsme tady pro vás připravili. Tak jedu si takhle náhodou po lese tady krásným jihočeským krajem, za vesnicí Malonty, Pohorská ves, a tady najednou v lese Dan Landa a za ním krásný bílý Mitsubishi Lancer Evo 9. Dané, dlouho jsem tě neviděl, v rally, na závodech vůbec. Pamatuješ si, kdy jsi naposledy startoval? Iránu. Startoval jsem v Iránu, kde mi praskla tyčka od řízení a skončili jsme na skále. A už to vypadalo, že tvoje závodní kariéra, že možná chytne nějakou tralinu nebo pauzičku. Ty jsi takový závodník, který těch pauz měl mnoho, a najednou tady v lese Dan Landa a znova závodní auto. Tak já jsem v podstatě závodění povesil na hřebík a on se utrh, takže... Po té sezóně 2017 jsem si řekl, prostě byly 4 rozbitý auta, jako všechno jako ve vyšších rychlostech. Z části smůla, z části moje neschopnost, takže jsem si to jedna a jedna je dva. Tak říkám, hele, to nemá cenu drážit rodinu, prostě stojí to spoustu peněz, jiný lidi, a už končím prostě. Takže jsem tak jako se s tím rozloučil, ale řekl jsem, nechal jsem si takovou malinkou, velice nepravděpodobnou mezírku a řekl jsem, leda, že by mi někdo zavolal a fakt mě prosil, jestli bych nejel hezkým autem. Tak kdyby mě fakt někdo poprosil, abych jel hezkým autem, tak to bych možná zauvažoval. A stalo se to, co jsem fakt nepředpokládal, že mi před 2 měsíci volal borec, majitel tohle skvělý auto, a říkal, hele, jedeš? A říkám, ne, prostě konec, tadle. A on, ale nám by to fakt jako udělalo radost, jo. A moc bychom o to stáli. A to jako... To byl problém, samozřejmě. Takže prostě jsem o tom přemýšlel a ráno jsem se probudil už rozhodnutý, že prostě to zkusím. Uh-huh. Ale fakt si to potřebuji vyzkoušet. Prostě já nevím, budeme 52 letos. To znamená, potřebuji si vyzkoušet, se na to vůbec máme jako to udržet na silnici. Je to teď o velký pokoře, jo. Chybělo ti to během té doby, kdy jsi nezávodil? Jo, chybělo. Chybělo, ale vždycky jsem si řekl, hele, je to lepší, když nezávodíš, jo. Jak to? Jak to může být lepší? Protože to stojí jiný lidi peníze a lidi, kteří tě mají rádi, se o tebe dost bojejí, jo. Takže když pak vždycky se dívají a 4x za rok se podívají, či tvoje číslo havárie nebo nemocnice, a to je prostě velký šoky. Takže všechno dohromady mi to dalo, že já nepotřebuji závodit pro svý ego, prostě dávat do toho tolik, jo. Ale ve chvíli, kdy děláš radost nějakým jiným lidem, a ještě k tomu si sám uděláš radost, protože řídíš, prostě si zablbneš. Uh-huh. Mně nejde o to jezdit někde první, prostě. Mně jde o to si teď zablbnout, to auto si zkusit dovést. A to je výzva prostě, no. To jako je krásný vlastně, takže a říkám, mám velkou pokoru před tím. Ty máš rád auta značky Porsche. Nenapadlo tě někdy zkusit si v rally Porsche nebo nějakou jinou zadokolku? No ale já jsem jezdil 4x vždycky, to znamená i to Porsche bylo 4x a ta zadokolka takhle nakoňovaná by mě mohla, než si na to zvyknu, trošku natrápit. Na druhou stranu to je ta nejkrásnější zvuk, který existuje možná, když jede Porsche k rally. Aha. Takže ta pokora tam teda evidentně teďka jo, je. Jo. Co by tě mělo tady s tím autem čekat? Který soutěže by si měl obsadit? Já jsem řekl, já nevím, ale řekl jsem, že se svezeme jeden závod, Radounskou rally teď, ČMPR, abych vůbec byl schopen nějak jako říct, jestli to má nějaký smysl. A i ten tým, aby měl, aby taky dostal nějakou referenci, jestli má smysl, aby takovýhle pilot řídil to auto její. Protože to auto je fakt dobrý, tam když bude sedět dobrý šofér, tak bude vepředu s tím dost, takže uvidíme prostě, nevím, je mi to jedno, jdu se pobavit a pak to vyhodnotím, jestli to je bezpečný pro všechny
a je pro to auto a když jo, tak se svezu rád. Hlavně bav diváky, diváci se na tebe půjdou určitě podívat. To je základ v podstatě. Bav sebe a diváky. Sleduješ českou rally teďka aktuálně? Dění, co probíhá tady v České republice? Málo, co se chystá, nechystá? Málo, velice málo, protože jako, jak jsem to uzavřel, tak jsem to prostě neřešil, že mi to bylo možná líto, tak jsem na to nekoukal moc. Ale vím, že jedou, mladí kluci jedou hrozně rychle, protože jsou mladí, draví, mají najeto, mají zkušenosti už velký, takže myslím, že to český rally má jako jezdecky teďka velmi vysokou úroveň. Celkově, že ta širší špička už je o dost širší, než byla za nás. Ty jsi takový motoristický všeuměl, si dovolím jako říct. No, zkusil jsi lecos, autocross, tracky, rally, samozřejmě i na hodně vysoký úrovni. Co považuješ za svůj, okruhy taky jsi jezdil, že jo, nějaký, kromě draku. No. Co považuješ za svůj takovej vrchol, nebo na co vzpomínáš jako top motoristický zážitek? Top motoristický zážitek byl asi vítězství v tahači na A1 ringu v Rakousku, kde jsem byl 5 kol před cílem 5. A napadlo mě, že mám 10letý výročí svatby ten den. A řekl jsem si, ty vole, já musím vyhrát, abych prostě dal ženě ten pohár. A měl jsem na to 5 kol a povedlo se mi vyhrát opravdu. V každém kole jsem přijel jednoho a ten závod jsem vyhrál. Ten mi pak ještě zachránil v Rakousku řidičák, že ty policajti, co mě chytli, rakouský, se tam byli podívat, takže to byl krásný zážitek, jsem si ženě dal jako pohár, velký z A1 ringu, jakože k svatbě, k svatebním výročí 10 let, tenkrát. Teďka budeme slavit 30. výročí, takže už je to... Takže taky bude pohár. To nevím. Dane, já ti moc děkuju, každopádně bav nás, bav diváky, fakt se na tebe těšej. A bav sebe. To je vlastně jediné, co mi jde, abych přinesl radost tomu týmu, abych pobavil sebe, abych pobavil lidi, protože to je show a já chci to být to součástí. Pakliže to nebude, už kontraproduktivní, to zjistíme. Díky, čau. Ahoj.